Tahle verze Pet Simulatoru X je mnohem lepší než originál. Ptáte se proč? Jsou tady lepší lokace, lepší vajíčka, lepší zpracování hry a to není všechno. Jestli chcete vidět, co ještě je lepšího než v originál, tak se dokoukejte až do konce. Právě soutěžím o tady tu krásnou Scarecrow kepku. Kdybyste se i vy chtěli zapojit o tady toho krásného peta, tak stačí jenom like, odběr se zvonečkem a napsat do komentářů vaše jméno v Robloxu. Jdeme na to.